Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo a holoubci. Dobrý den, pane Lopatko. Co vaše kouzla? Daří se? To je váš kouzelnický plášť? Ano, pane Jouzo. Přivezl jste mi nové holoubky. Ti jsou moc krásní. Nazdárek. Kam je dáte? Požádal jsem Bořka o holubník. Odpoledne ho sem přiveze. To zní skvěle. Bohužel už musím jít. Naschle. Sbohem. Myslím, že tobě budu říkat Ferda. A ty budeš Berta? Pane Lopatko, dobrý den, nesu vám vajíčka. Co? Vždyť jsem to povídal, vrku. Páni, to jsou ale chytří ptáčci, mnohem hezčí než ty strašlivé krákalky. Proč pak jsou v té kleci? Víš, Hugo, zatím ještě nemůžou létat venku volně. Nejprve si tady musí zvyknout. Aha, už chápu. Je to potíž, radši bych nešel do práce. Nechci je tady nechávat samotné. Mohl bych je pohlídat, dneska už jsem všechno roznesl. Dovolte mi to, pane Lopatko, prosím. No, zdá se, že se jim líbíš. Bude to zábava dávat na ptáčky pozor místo, abych je plašil. Hugo vždy k službám. Takže Hugo na vás bude dávat pozor, ano? Tak ho moc nezlobte. A nezapomeň, ať se bude dít cokoliv, nesmíš je pustit z klece. Nebojte se, pane Lopatko, s Hugem budou v bezpečí. Udělal jsem návrh na holubník pana Lopatky. Je hezký. Slíbil jsem, že to bude mít dnes hotové. To určitě zvládneme. Vezu prkna na ten holubí tento nonc. Je to holubník, Maxi. Dobrá, tak je můžeme vyložit. Vrku, vrku. Vidíte to? Paráda. Tak co bych ještě mohl udělat? No, aha. Panu Lopatkovi nebude vadit, když si půjčím jeho kouzelnický plášť. A dalším kouzlem významného kouzelníka Huga bude zmizení holubu. Abrakadabra. Ach jo, nefunguje to. Poslouchejte, vy dva lenoši, když vyslovím to zaklínadlo, musíte okamžitě zmizet. Chápete to? Abrakadabra. Kouzelník Hugo umí kouzlit. Ajeje, vykouzlil jsem vás na střeše. To ne. Ta dvířka, tak to jsem se dostal do pěkných potíží. Kolik holubů tam bude bydlet, Týno? Ze začátku jeden pár, Julčo. Ale až si v něm zvyknou, nejspíš vyvedou mladé. Jú. Mám všechno, co potřebujeme. Já teď jedu k panu Lopatkovi a tam vymyslíme, kam ten holubník dáme. Dobře, Bořku. Sem, holubci, ke mně. K noze. Musíte se honem vrátit do klece. Co? No tak dobře. Vrchu, vrchu. To znamená, prosím, vraťte se do klece. No, dobrá, nejspíš si tam budu muset pro vás dojít. Aha.
nás. Slyšíte mě? Nehýbejte se. Jejda, jejda, jejda. To ne, já se propadám. Uvíznul jsem tady. Pomoc! Moc na mě nevrkejte vy dva a dolečte pro pomoc. To je divné, ti holuby zmizeli. Haló, tady jsou, Bosku. Hugo, co děláš tam nahoře? Chtěl jsem dostat holubky do klece a uvíznul jsem ve střeše. Hugo, na střechu nesmíš nikdy lézt. Mohl bys si ublížit. Ano, Bosku, promiň, Bosku. Je to došková střecha vyrobená ze slámy. Podívej, co si natropil. Já se jen snažil pomoct. O, já vím, Hugo. No, radši tě vysvobodíme. Luďo, můžeš Huga sundat? Snad. Takže, Hugo, zahákni si to za pásek a drž se. Ano, Bosku. Výborně, holuby sem slétli také. Díky, Luďo. Bezva, a teď je zavřeme do klece. Nech to na mě, Bosku. Vrku. Onem vleďte dovnitř. Šak. Šup. To jsi provedl moc dobře. Hugo je holub. Líbí se mi to, Luďo. Mám ti zajít pro slámu, Bosku, abys tu střechu opravil. Tohle není ledajaká práce. To já nedokážu. Ale naštěstí znám někoho, kdo to umí. Zdravím, Káťo. Díky, že jsi přišla. Není zač, Bosku, o co tu kráčí. Jejda. Jak se to stalo? Omlouvám se, Káťo, za to můžu já. Už jsem viděla horší. Bez obav, za chvíli to mám opravené. Hotovo, jako nová. Panečko, ty jsi ale skvělý pokrývač, Káťo. Ještě ti k tomu něco povím. Vidíš tamhle nahoře toho ptáčka ze slámy? Jistě. No tak, to je korouhovička z obilí. Kdysi dávno jí doškaři dávali lidem na střechu pro štěstí. Opravdu? Ukážu ti, jak se vyrábí. Jo. Tak, dovezeme ho k domku pana Lopatky. Přijedu později, Bosku. Nejdřív tu všechno sklidím. Dobře, no. To je ono. A teď zastrč tohleto sem. Ahoj všichni. Střecha je opravená. Zbývá už jen postavit holubník. Ebéďo, mohl bys tu vyhloubit díru? Jasně, Bosku. Luďo, zatím můžeš položit holubník na zem. Já ti pomůžu, Luďo. To je hrůza. Už jsem zase něco rozbil. Promiň, Bosku. To nic. Byla to jen nešťastná náhoda, ale musím zajet na dvorek pro prkínka. Pojeď, Béďo. Počkejte, co kdyby Káťo udělala tu střížku doškovou? To je výborný nápad, Hugo. A ty bys mi s tím mohl pomoct. Zasloužíš pochvalu, Hugo. Vypadá moc pěkně. Ale něco tu ještě chybí. To snad ne. Co? Korouhovička. My zasadíme holubník a ty zatím doděláš. Jo, jistě. Hugo vždycky k službám. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. A teď opatrně a je to. Můžeš sem nalít beton, Julčo. Jdu na to. Hotovo. To je slaměný holub. Ano, můžeš ho dát nahoru, prosím. Dobře, Hugo. Vypadá to nádherně. Fantastické. Vezu prkínka. Podívej, Bosku, už žádné nepotřebujeme. Dali jste na holubník došky. Byl to jen Hugův nápad. A udělal to úplně sám. No, Káťa mi pomáhala. Jsem z toho pav. To je ale nádhera. Díky, pane Lopatko. Všichni odvedli kus práce. Nechcete zjistit, jestli se tam bude holoubkům líbit? To je skvělý nápad. Jsem zvědavý. Vrku. Už také mají i nového kamaráda. Holub Hugo vždy k vašim službám. Vrku.
A ty se jmenuješ jak? Ferda? No to je moc pěkné jméno.